Existuje v české literatuře kvalitní mainstream? Na jedné straně máme vysoce umělecké, esteticky hodnotné texty. Na druhé straně máme spoustu kýčovitých příběhů, které zase spoléhají na opotřebované umělecké postupy a prostředky. Ale přece mezi těmito dvěma skupinami leží poměrně široké pole textů. A má cenu takové texty číst? Ale jistě, proč ne? Když takové texty zaujímají poměrně široké pole mezi umělecky hodnotnou literaturou na jedné straně a literaturou, které jsme si naučili říkat, literatura pokleslá. Texty jsou čtenářsky atraktivní, přívětivé, nijak nekomplikují výpověď nebo porozumění toho textu, ale na druhou stranu zase přinášejí určitou přidanou hodnotu. Čeští čtenáři bohužel mnohdy dávají přednost zahraničním autorům, což je bohužel většinou ovlivněno masivní reklamní kampaní, na které se podílí čeští nakladatelé. Z těch zahraničních bychom mohli zmínit Umberta Eka, japonského prozaika Haruki Murakamiho. A stejně tak dnes zažíváme, nebo ne dnes, ale v posledních letech, obrovský boom skandinávských thrillerů. Určitě jsou známá jména Stiga Larssona, Jo Nesbeho nebo například Larse Keplera. Při uvažování nad českým mainstreamem určitě nelze opomenout jméno Michala Vývega. Autora, který rafinovaně využívá masmédií. Ovšem určitě je pravda, že Vývek je nejvíce na očích. Jakoby neexistovaly další desítky hodnotných a kvalitních básníků a prozaiků. Moji přátelé, kteří jsou vystudovaní vysokoškoláci, ale nikoli v humanitních oborů, si každoročně kupují Vývegovu novou knížku. Oni se totiž prostě považují za znalce umění a obzvláště literatury. Jistě, je to snobismus, ale zároveň to podle mě vypovídá něco podstatného, že prostě současná česká literatura rovná se Michal Vývek. A takové zjednodušení už prospěšné určitě není. A to ze dvou důvodů. Jednak se tím udržuje až příliš velká pozornost na autorovi, kterého můžeme označit za dobrého řemeslníka. Ale stačí to? Druhý důvod je ten, že Vývek prostě upozaďuje desítky jmen autorů a autorek, kteří nejdou tou nejjednodušší cestou. A kdo mezi takové autory náleží? Tak například Miloš Urban, potom bych mohl upozornit na Frikulína Jaroslava Rudiše, určitě stojí za zmínku Kateřina Tučková, naprosto odlišnou autorkou je Petra Soukupová a našel bych určitě nejméně dvě desítky jmen. Na úvodem položenou otázku můžu tady odpovědět jednoduše. Kvalitní český mainstream existuje, ale málo kdo o něm ví. Podle mého stačí, když se čeští čtenáři budou lépe orientovat sami a nebudou příliš spoléhat na doporučení svých známých a případně na reklamní nálepky. A takových orientačních bodů, kde hledat doporučení k vhodné literatuře, je hned několik. Jednak máme literární časopisy specializované, jako je Tvar a Host, a druhým takovým ukazatelem mohou být literární ceny, kterých česká literatura současná má poměrně mnoho, ale určitě bych zmínil Magnézii literu, cenu Jiřího Ortena nebo Státní cenu za literaturu. Českých prozaiků kvalitních máme poměrně mnoho a stojí za to je číst, protože oni nám pomáhají pojmenovat problémy, kterých si mnohdy nejsme vědomi, problémy, které jsou závažné a navíc nás mnohdy i přinutí zaujmout k takovému problému názor anebo nějaké stanovisko. A to si myslím, že je smyslem současné literatury.